Přes půl druhého století už uplynulo od chvíle, kdy se u Hradce Králové odehrála velká historická událost, která změnila dějiny Evropy a ve které zemřeli tisíce mladých mužů. Hrůzy, které tu vojáci prožili během jednoho jediného dne, si dokážeme jen stěží představit. Na rozloze pouhých několika kilometrů čtverečních se proti sobě postavilo téměř 440 tisíc mužů. Byla to největší bitva konaná na našem území a druhá největší bitva 19. století. V prusko-rakouské válce se jednalo o mocenský souboj Pruska a Rakouska o zásadní vliv ve střední Evropě. Rozpínající se Prusko chtělo vládnoucí Rakousko z německého spolku vyřadit. Rakousko tedy bojovalo o zachování mocenského postavení, Prusko chtělo německé státy sjednotit pod svou nadvládu. To nakonec proběhlo krví a železem. Jelikož se předpokládalo, že se bude konflikt odehrávat především v českých zemích, začaly se organizovat přípravy. Do pohotovosti byla uvedena i pevnost Hradec Králové. V roce 1866 Hradec Králové bylo poměrně maličké město. Město bylo jenom na tom vnitřním ostrohu, na tom starém městě a bylo obkrouženo velikou barokní pevností. A ta barokní pevnost vlastně zrušila všechna předměstí. Takže až tady k tomu dnešnímu okruhu, který je za mnou, byly pevnostní kotliny, které se zaplavovaly a tam nebyla žádná výstavba. Na válečný konflikt se připravovaly celé severovýchodní Čechy a klid nebyl ani v Pardubicích. Poklidné Pardubice se před bitvou u Hradce Králové změnily ve velmi živé až zmatečné město. Přes město začaly proudit zásoby k severní armádě a proudili sem i vojáci. Městské brány nebyly zdaleka uspůsobeny na takovýhle provoz a městské ulice už vůbec ne. Navíc si představme, že s blížící se a začínající válkou sem přicházeli uprchlíci. Ze severu, z těch severních měst, přijížděli vlakem, ale taky na vozech a nebo pěšky. Lidé, kteří se báli přicházejících prušáků. Organizovány také byly přesuny civilních úřadů. Obyvatelé měli být připraveni na ubytování vojáků a do Vídně byly převáženy cenné předměty, včetně korunovačních klenotů. S obavami vyhlížela vojenský konflikt také hraběcí rodina Harachu na nedalekém hrádku u Nechanic. Harachové ještě před bitvou stačili z hrádku odvést nejcennější kusy vybavení, kterých si nejvíc považovali, hlavně se jednalo o zámeckou knihovnu, část zámecké obrazárny, nejcennější druhy mobiliáře. Nechali to odvést do Rakouska na svá sídla, kam se nakonec uchýlila i celá hraběcí rodina s výjimkou Jana Nepomuka z Harachu, který se odjel spolu s manželkou a se svojí rodinou na nedaleký zámek Konárovice u Čáslavy. Nakonec zde na zámku zůstal pouze tehdejší kastelán a ještě jeden ze zaměstnanců. Zámek zůstal prázdný a opuštěný. Bitva u Hradce Králové se odehrála 3. července roku 1866. Bojovalo se severozápadně od městské pevnosti Hradec Králové mezi řekou Labe a obcemi Hořiněves, Sadová, Mokrovousy a Přím. V obci Chlum se nacházelo postavení rakouského generálního štábu v čele s vrchním velitelem, polním zbrojmistrem Ludvíkem Benedekem, který velel armádě rakouského císařství podpořené armádou Saského království. Na straně druhé stálo vojsko pruského království sformované do tří armád pod velením krále Viléma I., ale především také taktika a náčelníka generálního štábu generála pěchoty Helmuta von Moltke. Těsně před bitvou u Hradce Králové zde pobývali saští vojáci, kteří hodinovou věž, která je ukrytá tam za zámeckou budovou, využívali jako pozorovatelnu. Z té věže je krásný kruhový rozhled do daleka a je odsud vidět krásně celý areál bojiště na Chlumu. Pravda, v roce 1866 ten rozhled byl mnohem lepší, protože okolní stromy nebyly tak zarostlé jako dnes. V ranních hodinách 3. července tu saskou pozorovatelnu navštívil saský korunní princ Albert, který odsud potom po snídani odjel ke svým
vojákům na probluzy. Na druhé straně bojiště provedl podobný průzkum pruský generál Eduard von Francecky, který dorazil do Cerekvice 2. července ve 12 hodin a z věže kostela obhlédl budoucí pruské pozice. Když Francecky prohlédl mapu a rakouská postavení, byl cíl útoku jasný. Třetího července, krátce po půlnoci, se rakouská a saská armáda rozmístily do půlkruhu dlouhého asi 10 kilometrů s řekou Labe v zádech. Bitva, ve které se Rakušané a Sasové utkali nejprve s pruskou první a labskou armádou, začala za svítání. Toho rána hodně pršelo, déšť sice dopoledne ochabl, avšak zemi pokrývala dosti hustá mlha, která neumožňovala rozhled do dálky. Ještě dopoledne nebylo o výsledku bitvy rozhodnuto. Rakouská armáda, vybavená moderními děly, úspěšně vzdorovala útoku u vsi Sadová. Rakousko mělo v tu chvíli dokonce mírnou převahu. V odpoledních hodinách se však dva rakouské sbory zapojily do boje o les Svíp a odkryly pravé křídlo půlkruhové formace. V tu chvíli však teprve na bojiště přicházela třetí pruská armáda. Následně došlo k obratu a kolem třetí hodiny odpolední dobyly Prusové vrch Chlum. V lese Svíbu mezitím probíhaly nejkrvavější boje celé bitvy. Krátce před polednem tu padlo nejméně 5000 vojáků. Přesný počet už se nikdo nedozví, ale jisté je, že většina z nich je zde pochovaná a místa bojů připomínají desítky křížů a pomníků. Středem lesa nyní vede alej mrtvých, kterou lemují jednoduché i monumentální pomníky z hořického pískovce, karelského mramoru i prosté kamenné pyramidy. Bitvy u Hradce Králové se účastnilo mnoho známých osobností, které si tu prožili svůj vlastní příběh. V lese Svíbu se odehrál příběh mladého 22-letého podporučíka Eugena Sauerčáky von Nordendorf. S průstřelem břicha byl raněný Eugen převezen do lazaretu v Cerekvici nad Bystřicí, kde 5. července skonal. Matka padlého syna namalovala na jeho oběť obraz a ten nechala umístit do cerekvické hřbitovní kaple. Obraz visel v kapli až do začátku 90. let minulého století, kdy byl při obnově přemístěn a na místo uložení se pozapomnělo. Poničený obraz byl znovu objeven v roce 2020 v hospodářské budově cerekvického zámku. Obraz se musel vyčistit, po jeho vyčištění se malba sejmula, celý plátno se sejmulo z toho spodního dřevěného rámu. Potom se malba zafixovala, to znamená, že se musela připevnit zpátky na to plátno a poškozená malba byla vytmelená, následně retušována a celý povrch obrazu fixován voskopryskyřičnou směsí jako závěrečná úprava. Poprvé se s obrazem lidé opět setkali v sobotu 19. června 2021 v Cerekvici nad Bystřicí v rámci celodenní vzpomínkové akce. Obraz byl zachráněn a jeho věrná kopie umístěna zpět do hřbitovní kaple. Po shlédnutí toho věnování té matky a vlastně napojení se na tu emoci ztráty rodičovské, kterou musela prožívat po bitvě, tak bylo okamžitě rozhodnuto o tom, že obraz musí být zrestaurován a uchován pro příští generace. Mladý, tehdy pouze 19-letý poručík Paul von Hindenburg zasáhl v bitvě u Hradce Králové do strážky u Rozběřic jako poručík 3. gardového pluku pruského království. Při útoku
útoku na Rozběřice utrpěl lehké zranění, kdy mu kartáčová kule prostřelila přilbu a lehce ho zranila v levé části hlavy. Tomu však v útoku nezabránilo. Co by se stalo, kdyby tehdy střela letěla o kousek vedle a Hindenburg nepřežil, můžeme dnes jen předjímat. V historických událostech by však chyběl jako významný německý polní maršál za první světové války a později jako německý říšský prezident. Major Franz von Pantz z rakouského 9. husarského pluku byl prvním padlým důstojníkem v prusko-rakouském konfliktu roku 1866. U dlouhých mostů na Liberecku se tehdy rakouští husaři střetli s jezdci a pěšáky durinského pluku. Vpadl 24. června 1866 v Šarvátce u dlouhých mostů a byl zastřelen pruskou jehlovkou, protože když se rakouská jízda přiblížila k pruské pěchotě, tak to podle toho samozřejmě vypadalo. Pantz spadl a zpráva o jeho smrti dorazila do Pardubic, zřejmě poměrně rychle. František Markl, jeho tchán, se rozhodl, že tělo svého padlého zetě nechá dopravit do Pardubic. Přemluvil hostinského Antonína Semonského, aby vzal vůz a vypravil se na sever, tedy na Liberecko, pro tělo majora Pantze. Antonín Semonský absolvoval anabázi v průběhu války. Rakušané ho měli za špiona, málem ho zastřelili. Prusové ho měli za špiona, málem ho oběsili. Nakonec se ale Semonskému podařilo tělo majora Pantze najít a šťastně je dopravil do Pardubic. Ovšem Pantz neleží na tomto novém pardubickém hřbitově, ležel na starém hřbitově u svatého Jana, sem byla přenesena jeho pamětní deska. Na té pamětní desce jsou i dvě jeho děti, které se nedožily dospělosti, a jeho manželka. 3. července 1866 v podvečer bitva u Hradce Králové končí. Po krvavém boji byly ztráty na obou stranách dohromady kolem 50 000 vojáků, tedy mrtvých, zraněných, pohřešovaných či zajatých. Rakouské jednotky začaly po ztracené bitvě ustupovat směrem na Vídeň. Ústup se pomalu změnil v bezhlavý úprk. Při přechodu přes rozvodněné Labe mnoho rakouských vojáků zahynulo. Ta hloubka mohla být od metru 80 cm, ale někde, kde byla i prohlubeň, tak ta hloubka byla třeba i více metrová. Pro toho vojáka v 19. století, ale i to zatopení třeba ve výšce 80 cm už bylo velmi obtížné pro průchod tím územím a pro nějakou aktivní vojenskou činnost. Už 3. července roku 1866 ve večerních hodinách jsem začali přivážet první raněné, kteří zůstali v zámecké koněrně v podstatě bez jakékoliv pomoci. Druhý den ráno přepadli zámek pruští vojáci, vydrancovali zdejší inventář, to, co tady zůstalo. Byla odcizená například výzdoba takzvaných kurfiřtských židlí, a začali jsem ve velkém přivážet raněné ze širokého okolí. Těch raněných zde nakonec bylo více jak 1100. 150 z nich zde zemřelo, jsou pohřbeni v okolí zdejšího zámku. Ten lazaret zde vlastně fungoval až do podzimu, kdy ho vojenská správa, tehdy už rakouská, protože Prusové pak po Pražském míru museli území Českého království opustit, tak rakouská vojenská správa předala zámek i s posledními raněnými zpět Harachům. No a poslední raněný voják, který zemřel vlastně 4 měsíce po bitvě 8. listopadu, byl to shodou okolností Čech. Pardubice za války roku 1866 plnili mimo jiné funkci lazaretního města, protože jednak byly za frontou, kde se bojovalo, a pak sem vedla železnice ze severu od Hradce Králové a vůbec z toho severního bojiště. Takže raněné sem bylo možno snadno navážet a bylo je možno po železnici od Olomouce po Prahu a na Vídeň vozit, rozvážet po Čechách a po Moravě. V důsledku prohrané války přišlo Rakousko o svou moc nad územím německých států. V Rusku došlo k vytvoření politického svazku severoněmeckých států a následně po válce s Francií vzniklo německé císařství.
Za prohranou válku byla veškerá vina připisována rakouskému polnímu zbrojmistru Ludvíku von Benedekovi. Byl sice dobrý důstojník, ale nebyl strateg a navíc neměl zkušenosti s velením velké armády. Jeho úspěchem však bylo vyvedení hlavních sil severní armády z bojiště u Hradce Králové. Východočeskou krajinu, v níž se bitva odehrála, do určité míry poznamenává dodnes.